Bon, je vais zoomer la lampe à fond, sans moi. Mais non. Zoomer la lampe à fond, sans moi. Mais ça me le fait. A to se modelo? Vaše jméno. Na základě souhlasu státního zástupce jste zadržený. A tu jste nějakou zbraň? Ne. A malý nůžník ze zadu. Zadu kapsy. Zadní kapsy, zadní. Beru hundu, jo, pro hledám. Kahotně, jo. Telefon. Au. Tam je hodně ani ruka, prosím. Ne, nezvěmali, jo. Mám nůž, mám zbraň. Nemám, nemám. Zbraň. Posadit. Dej si pod sebe nohy. Dej se na to. Ne, nohy. Jdeme. Nohy. Jedna noha, druhá noha.